zvládneš sem přijet vedle mě? Nevím, to je fakt těžký. Prdel, jaký máš úplně rozbořeno. Takže hola hola, já jsem Extina, já vás vítám. A je tady se do můj kamarád se být, můžu říct ahoj. Dejte like, ahoj, a pojďme na video. Sorry, já tě neviděl. Těba to je výmluva, já tě neviděl. Drifty, Drift King, kam jsi zmizel? Jak já jsem tady? Vexin left the server. Já tebe bourám. Ale tebe to kiklo, Vexíku. Ale ne, já tady tebe bourám, já jsem se úplně rozbil. Už nejen. Hle, jak jsem to udělal, to není dobrý. Já nevím, ty jsi schopnej všeho. Ty jsi Vexík prostě no. Já mám pink otazník. Pink otazník? Ano. Jdi to retardovat. 2000 years later. Takže second try, guys, na to tentokrát vyjde. Vali. Vary. No. Počkej, no. On je tady taky. Počkej, já natáčím držubu. Stop it. Get some. Já zapomněl, že tady je. Tak pozdrav. Je se lagnul, víš. Jdeš píču. Jo. Uo, Vary, ty vole, to je jak když máš pozdrav, vole, od, vole, youtubera, od nějakýho. A juták. Ahoj. Nevidím tě, kým jsem si to tady tak užíval. Jo, jdeme sem. Ne, aha, je. Hele, na 4 skoro. Uá! To se dopadl na 4. Já ti jaksi nevidím. Uá! Jsi rozbil sklo, já jezdím ve first personu a nic nevidím. Policie, pomoc, kurva, policie. Je, tady je tohle, já jsem na to zapomněl. Oh fuck, oh hell no. A musíme pryč, ty sem dojede, si, no, a už jsme venku. Hlavy, řítí se jak hlavy. Počkej, to je špatná kategorie out, rychle. Kde seš? Ty už seš, tady. Oh, jsi za mnou. Toč se, Jožo, toč. Výborně. Je, kurva. To nezatáčí. Máš se si o trošku rychlejší, jakože rychlejší auto. Já mám 166 km hodině. Kurva! To ještě nemáš. Ty máš v míle. Kurva. Ne, prosím. Ne. To je! Rychle, jeď. Píše mi to, že mám rozbitej motor. Ne. Prej. No jako taky tomu moc nevěřím, vy. Policie! Hele, up! Prosím, dopadni na 4. No tak to budeš muset otočit, když se respawneš, jo. A jeď! To je buzera. Kamo, já když začnu brzdit a dám plyn, tak mě to tady úplně svítí jak vánoční stromeček, když se rozsvítí úplně všechny kontrolky, co jdou. Víš o tom, že já se respawnuju za tu dobu jenom jednou? Já to čtvrtý už. Hele, hopiny! Jip. Hele, na 4. Hezky. Ty. A jedeš dál? Ne. Ale co jsi to udělal? Přejel tě. Já ale hodně. Mě to dosa nic neudělalo. Prostě jenom přijel takovou malou houbičku tam. Víš, já ti ukážu houbičku. Jak jenom projel a točil se. To je autista. Já jsem se dal klipnout nějaké náhledňák, ty vole. Zkusím vytáhnout. Super. Jako nechci ti nějak lhát, jo, ale něco mi říká, že ti to moc nejede. Hele. Můj bus. Jeď. Jo. Nedělej to, nebourej. Mně to je úplně jedno, nebourej. Jo, já tam jedu, neboj. Já hrabu. Jo, to je super, za chvilku si tam já skutálím a bude dobře. To nebrzí vůbec. Ano. Jo, já tě přejem. I zase. A já jsem v takovém blbým místě, já jak mě se rozjedu, jak se převrátím. A nechceš třeba couvnout, abys nebyl před tím obrovským šutrem. Tlačíme! Jeď! Já couvnu, neboj. Ale tak to já mám motor. Jsme venku! Já jdu na jídlo. Děkuji, že jste vykoukali tohle video se Sebastíkem. Možná potřebujete lajkem, odběrem
Řekni ahoj.